Tohle je páter noster na Nové radnici na Mariánském náměstí. A takhle vypadá magistrátní páter noster na obraze v centru současného umění DOX. I toto dílo můžete vidět v rámci výstavy Ivany Lomové. Výstava se jmenuje Ve městě a podtitul by mohl znít Ivana Lomová maluje Prahu. Jsou to obrazy Prahy, je to 30 pláten. Ivana Lomová říká, že maluje Prahu, kterou jinak nevyfotíte. Ona mapuje svoje vzpomínky na Prahu, svoje vzpomínky na dětství a dospívání a maluje různé zákoutí Prahy, hlavně Střešovice, kde celý život žije. Ivana Lomová na svých dílech pracuje metodou takzvaného fotorealismu. Ona si nejdřív ty obrazy vyfotí a potom je maluje. Ale protože objektiv zkresluje, zkresluje perspektivu, zkresluje barvy, zkresluje stíny, tak k tomu přistupuje po svém. Ty fotografie používá jako pomůcku a zároveň pokud jsou tam nějaké novoty, jako třeba plastová okna na domech, tak ty nahradí původními dřevěnými okny. Obrazy působí na první pohled prozaicky nebo stroze, ale je v nich skrytá poezie, sentiment a melancholie. Když se na ty obrazy podíváte, tak vám samotnému se vybaví různé historky, příběhy, vzpomínky, které jste na těch místech mohl zažít, ať už je to čekárna u lékaře nebo třeba páter noster. Samotná autorka obrazů Ivana Lomová malbu nestudovala a původně se věnovala úplně jinému oboru. Studovala fakultu architektury na ČVUT, potom se živila jako ilustrátorka a pracovala také pro kreslený film nebo pro časopisy Ohníček a Mateří Douška. Těch posledních zhruba 20 let pracuje tady touhle specifickou technikou. Výstavu Ve městě Praha v malbách si můžete v centru současného umění DOX prohlédnout až do 27. září. Navíc, pokud vlastníte lítačku, máte vstup do DOXu do konce srpna za polovinu.